Dobrý den, v tomto videu se s vámi chci podělit o tři věci, které jsem se naučil za 7 let svého investování. Já jsem začal investovat na finančních trzích v roce 2016, tedy aktuálně jsem v 8. roce své investiční, můžeme říct, kariéry. A já se zaměřím na 3 věci, které souvisí s akciovým trhem jako takovým, protože já bych také mohl mluvit o různých aspektech analýzy akcie, fundamentální analýzy akcie, odhad férové hodnoty, a to se těžko dává do nějakého kratšího videa. Abych to nějak uchopil, já se to snažím uchopit detailněji na portálu. Odkaz na portál je v popisu videa níže, a také samozřejmě některé aspekty probíráme tady spolu ve videích. Tedy budu se věnovat spíše kontextu těch akcí, které se obchodují na burze, co se děje na burze, jak přemýšlet o investování a tak dále. A podíváme se na to, jak toho využít, možná jak se ponaučit, protože je fajn ponaučit se ze vlastní chyby, a možná ještě efektivnější je ponaučit se z chyby někoho jiného. A budu uvádět konkrétní příklady, konkrétní akcie, aby to bylo zajímavější, aby to bylo uchopitelnější. Tím, že budu zmiňovat konkrétní akcie, tak jen doplním, že žádná část tohoto videa není investiční doporučení, že toto video je pouze pro informační účely, prezentuji pouze své subjektivní názory. A samozřejmě dělám chyby. Tak, první pozorování, které jsem si poznamenal, je, že příležitosti přichází častěji, než si myslím. Tedy příležitosti přichází častěji, než si myslím. Můžu se podívat na takový typický příklad, který se stává poměrně často. Dejme tomu, že mě zaujme nějaká akcie z nějakého důvodu, četl jsem o ní na internetu, někde, dejme tomu, nějak se to ke mně dostalo. Já tu společnost začnu sledovat, začnu si pročítat materiály, teďka ta cena akcie začne růst, samozřejmě, jak se tak stává. A než, dejme tomu, zpracuji svou analýzu, tak ta cena akcie zrostla o 20-30%. A tak to mi ta akcie může zmizet a já si můžu říkat, no tak to jsem vyhodil několik hodin, dnů, času. Nyní už je ta akcie příliš drahá. Jednak, co se pro mě odehrává, na čem chci rozhodně pracovat, je ten problém ukotvení, protože mám tu tendenci se dívat na tu historickou cenu jako relevantní. A tedy i když ta cena akcie vzrostla, dejme tomu o 20%, stále to může být velmi dobrá investice, protože ta akcie může být výrazně podhodnocená a ta společnost může být schopná dlouhodobě akumulovat hodnotu pro akcionáře. Nicméně toto stranou, to stěžejní pozorování je, že příležitost k nákupu může přijít za rok, za 2 roky, za 3 roky, za 5 let. Warren Buffett čekal několik desítek let, aby se dostal k investici do Coca-Coly. Jako příklad můžu uvést Parex Resources. Parex jsem už tady zmiňoval, já se budu snažit dát do popisu videa odkazy na ta videa, která zmiňují tyto konkrétní společnosti. Tady Parex Resources, já jsem si té společnosti všiml už v roce 2020, kdy cena ropy byla velmi nízká. Parex, to si ještě pamatuju, se v té době prodával za 13 kanadských dolarů. Já si pamatuju, kdy stál 13 kanadských dolarů. A já jsem neměl analýzu té společnosti, já jsem měl pouze nějakou základní intuici a to mi rozhodně nestačilo pro vedení toho investičního rozhodnutí. A poté ta cena akcie vzrostla na 29 kanadských dolarů někdy v roce 2021, na začátku roku 2022. A poté se kolumbijské akcie dostaly do problému z důvodu nového prezidenta a ta cena klesla na až 18 kanadských dolarů, já jsem nakoupil za nějakých 19 kanadských dolarů. A tedy dostal jsem se k této příležitosti. Prakticky ta společnost byla levnější než v roce 2020, protože cena ropy byla vyšší a Parex postupně odkupuje své akcie, tedy počet akcí byl nižší. Tedy ta očekávaná návratnost byla vyšší než v roce 2020. A takto jsem se dostal k nějaké staré investiční myšlence, kterou jsem takto vytáhl, dodělal jsem, dejme tomu, tu detailní analýzu a mohl jsem vlastně využít té práce, kterou jsem tomu dal za ty roky, kdy jsem tu společnost sledoval. A toto se stává celkem často, tedy pro mě má velkou hodnotu to, co vytvářím na portále, to, že pravidelně přidávám
další akcie, další společnosti. Některé sleduji opravdu těsně, zpracovávám pravidelné analýzy a některé držím ve svém povědomí a možná čekám, až ta cena akcie bude nižší, abych je znovu navštívila. Samozřejmě to musím nějak spojit s tím volným časem, který mám k dispozici. Protože přestože od roku 2019, kdy jsem spustil portál, je pro mě investování do akcí prakticky jedinou aktivitou, kterou dělám, je to můj full-time job, tak stále musím nějak alokovat ten volný prostor, který mám, protože nikdo z nás nemá neomezený čas. Tedy to, co jsem udělal v minulosti, má stále hodnotu, když jsem neinvestoval, protože ta akcie se může vrátit. A také mě to podporuje tady to uvědomění v trpělivosti. Dobře, já jsem dal analýzu, něco jsem se dozvěděl, v té chvíli jsem nekoupil, možná, že ta cena akcie vzrostla, já prožívám nějaké výčitky a tak dále, ale v budoucnu toho budu moct využít. Můžu tu akci znovu navštívit a možná, že získám lepší poměr odměny a rizika v budoucnosti. Druhou věc, kterou jsem si zde poznamenal pro to dnešní video, je, že nemám dobrý odhad toho, co bude fungovat. Čas od času dostanu typickou otázku od člena portálu, jaká je podle tebe nejlepší investice z portfolia. Jaká je podle vás nejlepší investice z portfolia? Já mám v portfoliích celkem 30 až 40 pozic, což je celkem hodně. A možná v budoucnu bych měl radši méně pozic, zejména v růstovém portfoliu, kde se budu snažit mít konsolidovanější pozice. Ale to je to, jak se to vyvinulo tím, že jsem investoval v čase své volné prostředky, zejména v tom dividendovém, kde je už celkem solidní počet kousků. Tedy přirozeně otázka, někdo nemá čas procházet 40 různých akcí, tedy ta otázka je relevantní, jaká je ta nejlepší investice. A já nedokážu odpovědět, protože obvykle nedokážu porovnat různé společnosti z různých sektorů, s různými riziky. Já mám tušení, že obě jsou podhodnocené, proto jsou v portfoliu, ale nemám šanci říct, která je lepší nebo jejíž cena akcie bude růst v tom následujícím roce. Jako příklad můžu uvést Dream International. Já už jsem to taky zmínil. Dream produkuje plyšové hračky, plastové figurky. Většina továren je ve Vietnamu. Já jsem investoval v roce 2021. PE poměr byl 4 a provozní cashflow rostlo historicky o 20% ročně. A v roce 2022 ta společnost vydala zprávu, že došlo ke krádeži 5 milionů dolarů z účtu. Normálně někdo si vzal ten token pro přihlašování do internetového bankovnictví, přihlásil se a odsál 5 milionů dolarů z účtu společnosti. Nějakých 41 milionů hongkongských dolarů. Což je asi 10% ročního zisku té společnosti. A to, já jsem se na to díval a samozřejmě jsem se necítil skvěle, protože jaká je úroveň corporate governance ve společnosti, kde se stane toto. A vůbec jsem nebyl entuziastický ohledně této investice a říkal jsem si tak, nechám si to v portfoliu, ta společnost pořád vypadá levně, ale ztratil jsem tu energii přikoupit. A to zpětným pohledem byla dokonce chyba, protože byla pak příležitost nakoupit velmi levně s tím, jak se celý ten hongkongský trh minulý rok propadl. Tak je otázka, jestli je taková zpráva důležitá v kontextu vlastně ohodnocení té investice. Nicméně v roce 2023, poslední dvě pololetí, už nyní můžu říct, se společnost udělala rekordní výsledky, zdvojnásobila dividendu, cena akcie se zdvojnásobila od toho minima, stále společnost vyplácí 10% dividendu vzhledem té aktuální ceně akcie. A možná je to jedna z těch úspěšnějších akcí v portfoliu za ten poslední rok, dejme tomu. Přestože jsem si nemyslel, že to je nějaká skvělá investice, ale jen jsem ji v tom portfoliu nechal. Tedy nedokážu dopředu odhadovat to, co se bude dít. Opět nedokážu říct, že Dream International bude jedna z nejlepších investic v těch následujících 5 letech. Záleží, jaká je zde cyklicita. Stále nad tím přemýšlím, jak moc se tato
společnost cyklická, to uvidím. Určitě je částečně cyklická, otázka, jak moc cyklická. A to se rozhodně dozvím v těch následujících letech. A tím, že mám větší počet pozic v tom dividendovém portfoliu, tak mi to taky dává takovou trpělivost a odpoutanost od toho, co se stane další rok. Jednoduše tu relativně menší pozici držím, dostávám pěknou dividendu, do minusu se už pravděpodobně nedostanu, když odečtu všechny ty dividendy, které jsem dostal, a uvidíme, co se bude dít v budoucnosti. Pravidelně sleduji, v budoucnu můžu přikoupit. Tedy to poučení, aspoň pro mě, je nesnažit se hrát na jednu kartu. Někdy někteří mají tu tendenci si vybrat to nejlepší a dát tam všechno. A já věřím, že pro někoho to může fungovat, že na tom má ty schopnosti analyzovat tak detailně tu danou společnost, dozvědět se opravdu všechno o té dané společnosti a potom, dejme, má tu psychickou odolnost vlastně vydržet s tou investicí, když se ta cena akcie propadne o 50%, což je celkem běžné na tom akciovém trhu. Já jako outsider, investor do akcí, jako samozřejmě velmi minoritní vlastník, nikdy nevím vše o tom, co se děje v rámci té dané společnosti. Samozřejmě nemám dokonalou znalost toho trhu, vztahu s různými stakeholdery, a i kdybych měl, tak ta budoucnost je nejistá. Tedy ani insideri často nemají dost dobrou představu, co bude za 5 let. A tedy ta diverzifikace mi jednoduše sedí. Jak už jsem zmínil, možná v tom jednom portfoliu by ta diverzifikace mohla být menší, já se na tom budu snažit pracovat. Postupným poznáváním kvality těch jednotlivých investic, možná likvidace určitých pozic, akumulace jiných pozic a tak dále. Tedy nedokážu odpovědět na to, jaká je nejlepší investice z mého portfolia. A třetí věc, kterou zde zmíním, je pozorování, že akcie může vždy ještě klesnout. Cena akcie může vždy ještě klesnout. Já můžu pozorovat nějakou společnost, jejíž cena akcie klesla o 70%, dejme tomu, ale to neznamená, že ta cena akcie nemůže ještě klesnout. Ten příklad například je Central Puerto. Central Puerto, argentinský producent elektřiny. To IPO bylo, tuším, pokud si pamatuju, za $17 na akci několik let zpětně a já jsem nakupoval, tuším, 2019 za $8 až $10 na akci do portfolia. Ale co se odehrálo v roce 2019? Argentinské volby. Od té doby si dávám větší pozor na volby v Latinské Americe, v Jižní Americe. A ta cena akcie se propadla z 9 až na 3. Prakticky celkem rychle. Okamžitě se propadla na 4 a pak během několika týdnů se ze 4 propadla na 3. Tak, ze 4 na 3 to je 25% dolů. Tak, poté co klesla o 66%. No a v roce 2021 se propadla na 2, takže o další třetinu z těch 3. Takže to IPO bylo za 17, najednou ta cena akcie byla 2 a ta společnost nebyla nějak extrémně zadlužená, byla to jedna z nejméně zadlužených společností v tom sektoru produkce elektřiny, elektráren. A ta férová hodnota aktiv je nějakých $15 až $20 stále. Samozřejmě chci nějaký diskont za to, že jde o Argentinu, ale $2 vypadá jako solidní diskont. To mám 90% diskont. A tak jsem přikoupil v roce 2021 a na začátku roku 2023 jsem tu svou pozici zlikvidoval za nějakých $6.5. Protože jsem viděl, že dobře, maximálně asi dokážu získat dvojnásobek z těch $6.5 a to nemusím riskovat Argentinu, abych hrál na dvojnásobek. To mám investice ve Spojených státech, v Kanadě, v západní Evropě, které mi mohou toto dát, tedy s nižším politickým rizikem. Co se z tohoto můžu ponaučit? Tak jednak trpělivost. Můžu něco koupit, ono se to může propadnout i o 80%. A to nutně neznamená, že jsem udělal chybu. Někdy jednoduše dojde k propadu trhu, zvlášť na takových trzích, které jsou mělké, jako ten argentinský, kde velmi záleží na přítocích a otocích kapitálu.
Další ponaučení je mít volnou hotovost. Já mám neustále nějakou volnou hotovost na příležitosti. Vlastně ten nákup za $2 udělal celý zisk z toho daného obchodu. Ten obchod skončil v zisku, i když jsem skončil výrazně níže, než byla ta moje původní nákupní cena. Protože když se ta cena akcie propadne o 80%, tak já pak můžu koupit několika násobek toho počtu akcí vlastně za tu stejnou hotovost. A také užitečné je nepřeplatit při tom nákupu vzhledem k té fundamentální hodnotě, protože pak je celý ten proces s tou danou investicí obvykle jednodušší. Protože když přeplatím, tak se už ta akcie nikdy nemusí dostat na tu cenu, kterou jsem zaplatil, což psychologicky ani finančně není příliš příjemné. Tedy z toho jsem se ponaučil opravdu být striktní ohledně toho, kolik platím, a možná pokud si nejsem jistý, že to je opravdu skvělá investice, tak když ta cena akce vzroste o 30%, tak jednoduše nechat být a soustředit se na ty příležitosti, které jsou nyní. Protože když se ta cena akcie poté propadne, tak já nebudu mít takový bezpečnostní polštář a ocitnu se v problémech. Tedy toto byly tři věci, které jsem s vámi chtěl sdílet za tu svou několikaletou zkušenost s investováním, za kterou jsem se naučil opravdu hodně. Zmiňoval jsem, že příležitosti přichází častěji, než si myslím. To věřím, že to se bude opakovat i v budoucnosti. Já nevím, jaká příležitost přijde, ale věřím, že určitě nějaká příležitost přijde. Dále nemám dobrý odhad na to, co bude fungovat. Tedy nedokážu identifikovat nejlepší investici v portfoliu. Možná dokážu tak nějak odhadnout skupinu slibných, ale vždy mě něco překvapí. A také pozorování, že akcie může ještě klesnout. To je něco ve stylu Petra Lynche, který mluví o tom stejném. Hodně jsem tu zmiňoval portál jako místo, kde sdílím své vlastní investice. Já od 1.1.2024 budu zvyšovat to roční členství nebo celkově členství za portál. Aktuálně včetně DPH to je necelých 6 000 korun ročně. Já tu cenu zvýším na necelých 8 000 korun ročně. Ta cena byla konstantní už od samého počátku, od roku 2019. Podle mě ta hodnota toho portálu se akumulovala v čase. A ti, kteří jsou již členy portálu, tak si ponechají tu aktuální nižší cenu. Tedy pokud přemýšlíte o portálu, máte příležitost do konce tohoto roku využít nižší ceny, budete mít nižší členství. Tedy to je příležitost a já velmi rád tuto příležitost nabídnu, protože jsem velmi rád, když někdo samozřejmě ten portál používá dlouhodobě, samozřejmě přemýšlí nad svými investicemi, a to je to, co můžu dát, aspoň nominálně zafixovat tu cenu. A tak v průběhu inflace je ta cena reálně nižší a nižší. Já vám velmi děkuji za pozornost. Odkaz na portál je v popisu videa níže a těším se na vás příště.